Krásný večer, přátelé, a já společně s Kangem vás vítáme u další k zápasu středních škol. Tentokrát, jak vidíte na vašich obrazovkách, Gymnázium Pacov proti SPŠ UL Restula Stříbrníky. Bude první zápas, co nás čeká, a já tě samozřejmě tady vítám, Kange, a už jsem slyšel, že u Stříbrníků budou nějací smurfové, takže jsem zvědavý, co nám ukážou v samotné hře. Zdarec, všechny vás tady vítám na tady tomhle tom parádním středečním, doufám, že je středa, streamu. Ale já mám třeba teďka převozený jako takovej ten spánkový režim, kvůli takové akci, víš, která se stala v sobotu a v neděli. Nevím, jestli o tom něco víš, jo, ale myslím, že jsi tam byl taky, takže ne. Já od té doby jako mám trošku zmatek v tom, jaký den je, ale doufám, že teda hráči nebudou mít zmatek v tom, co se děje na Riftu. A že nám předvedou parádní hru. My už jsme samozřejmě díky ProDraftu mohli vlastně vidět ty picky, které tady přijdou. Důvod je ten, že ne každý má úplně šampiony, a vzhledem k tomu, že ten draft je docela dlouhý. A potom je tam, když není tournament klient, tak jsou tam ještě 3 minuty spectator delay. Mm-hmm. Takže kdyby jsme pořád resetovali ty drafty, a myslím si, že nějaký rekord je nějakých 5x resetovaný draft, což třeba je nějakých 25 minut. A ty si to pamatuješ, ne? Jakoby takový ty... Jo, to si moc dobře pamatuju, no. Ale zatím to je dobrý. Ale nesmíme to jo. Tak křiknout. Ale zaklepám tady do dřeva. Důležitý je teda, aby ten ProDraft nějak fungoval, protože vlastně to je taková úplně basic stránka, kde se lidi vlastně napikujou a potom už vlastně nezáleží na tom pick orderu, takže Sejuani nebyla first pick, byla až last pick pro... Pacov, ale vzhledem tomu, že Honzík, tak jí hraje jako první a je vlastně první v tom orderu, tak vlastně jí rovnou pikne. Takže nemá ani úplně cenu se tady bavit o pořadí v tomhle tom draftu a my to vlastně můžeme zmínit jenom na základě toho ProDraftu, který máme otevřený jinde. Takže možná proto, abyste věděli, jak vlastně ten draft probíhá, tak jenom takový rychlo připomenutí. Mm-hmm. Jak se ti oba drafty líbí, protože já mám trochu pocit, že Pacov zapomněli na nějaký AD damage. A pokud Kayla nepojede takovej ten úplně non-hybrid build, že tam je Manamune do Hurricaneu, nebo furt tam asi můžeš hrát Rageblade. Ano, se tam hraje Botrk, Rageblade, Infinita, Hurricane a jako čistý AD na Kaylu, tak nevidím nějakýho čempa, který třeba bude řezat Shena, který bude řezat ty zony a podobný itemy. Jo, vidím to podobně a trošku jsme se tady tak plámali hlavu nad tím, co se tady Pacov snažili poskládat, jak to dohromady dává smysl, ale hold, no, zase tak až tomu ten smysl nedává. Hlavní problém, dejme tomu ty brzký fáze hry, ještě to, že budou mít přebytek toho magického poškození, tak to nebude tak strašný, ale jakmile se dostaneme do nějaké té 15. 20. minuty, samozřejmě Merkurky začnou přicházet brzo, ale jakmile se dočkáme větších Magic Res itemů a že tam určitě může být, Velen může klidně postavit Benchies Way, Lshen samozřejmě může itemizovat hodně do Magic Resistu a Ashka samozřejmě pokud bude hrát třeba Malmortius jako pozdější item, tak tyhle itemy budou mít hodně velkou hodnotu. No a v tu chvilku to budou mít čempioni na straně Gymnázia Pacov dost náročný, to oni asi budou sledovat tu midlane, kde máme Fizze, který v aktuální metě se nějak extra nehraje, ale pořád to může být nebezpečný assassin, když je dobře zahraný, ale proti jako je to taky nebude nejjednodušší. A možná i ta Cassiopeia, která pokud se dejme tomu vymkne z kontroly, tak je to hodně vražený šampion, ale zase Stříbrníky, to kombo Shen, Evelyn, Pantheon, je ta Ashka, to je tolik engage, tolik způsobů, jak utitávat oponenty a dejme tomu nacházet, je nepřipravený, přesně jak hromada proaktivity a to úplně Pacov, je tam trošku, je tam ten Fizz, ale Cassiopeia na botlane, to je velký překvapení a do toho ještě Kayla, Sejuani, to jsou všechno hodně pomalý picky a aby Pacov to tady nepřehnal, je trochu tím scalingem, aby jim ta hra tak trochu neprotekla mezi prsty. To určitě jo, protože Sejuani, Cassiopeia, Kayla, jsou zpravidla hrdinové, který potřebují dostat dost času, takže mohli něco dělat. A proti Pantheonovi, co dělat? Hodně silnému Pantheonovi je to prostě zpravidla fakt dost těžký. Do toho je tam Evelyn, do toho tam budou padat Saints United, takže vymyslet něco a vůbec se v té hře udržet, tak podle mě bude fakt jako neskutečně těžký. A i když možná trošku víc Pacov scaluje,
tak si myslím, že i když by vyscalovali, tak to pořád není 100% win, že to není takový to, hele, teď jsme dali outskill a oni už nevyhrajou fight. A je to tak. Že ta hra by musela být fakt strašně dlouhá, aby Pacov mohl vyscalovat. A pořád si myslím, že ta výhoda, kterou si stříbrníky můžou vytvořit, tak může být fakt jako neskutečně velká, proto bych na ten win spíš typoval právě stříbrníky, ale rád se nechám mile překvapit. A třeba Cassiopeia na botlane bude dobrá odpověď, i když právě to znamená tomu, že je to imobilní hrdina, tak do Ashky a Pantheona bych ji úplně nelokoval, ale uvidíme, rád se nechám překvapit. No, whoever than me, to určitě nemí ten ruchý tooler, stejně jako Roy Voy, protože i když Kayla bude skillovat dobře do Shena, tak pořád ta lane phase nebude pro Kayla úplně jednoduchá a s tím, že už tam máme na botlane Ashku společně s Pantheonem, což je snad jedna z nejsilnějších botlane kombinací, co v podstatě můžeš vzít, tak stříbrníky budou tlačit minimálně na těch dvou linkách, na té midlane, tam si myslím, že to může jít na jednu nebo na druhou stranu, s tím, že bych asi spíš favorizoval Ekka, hlavně po levelu 6, kde on zkrátka může použít svůj Chrono Break na tu rybičku od Fize na Chum the Waters, takže dejme tomu, jako by měl jakoukoliv agresi ubránit anebo odvrátit a má trošku třeba i lepší a bezpečnější wave clear než Fizz, takže z hlediska matchupu si myslím, že stříbrníky budou na tom velice dobře a zkrátka Pacov nám musí předvíst, proč si zvolili, dejme tomu tady tu kompozici, které my nejsme úplně fanoušci a ukázat nám, že ty picky zkrátka mimo nějak v té samotné hře budou fungovat. Dokonce Ashka, better top laner, tady volí Cleanse, takže respektuje tu lánu. A i Cassiopeia volí tenhle summoner do Ashky a třeba právě Pantheona, tak to chápu. Ale ten respekt a to nechtít udělat jedinou chybu, tak tady jde opravdu poznat. A co mě možná trošičku zaráží, tak je ten Dark Harvest na Fize. A to úplně podle mě není runa, kterou většina Fizzráčů hraje. Okay. Ale nehrajou to u vás, ne? V nějakým tom, teď jsem koukal na tvé solo queue, že už tam směl DI. Byl tam nějaký Fizz. A jo, ale já když kdekoliv hraju, já si myslím, že Fizz je teď z nejhranějších hrdinů, jo. A z nějakého důvodu. Já když hraju třeba na Smurfek, tak já to vždycky posílám do banu, protože hraju třeba rád Syndru a tady myslím si, že ten matchup je prostě unplayable. Tak ho vždycky banuju. Dark Harvest, tak jsem ještě neviděl, viděl jsem většinou Electrocute, protože ten nepotřebuje tak dlouho stakovat, není tam ten damage pod, kolik to je, kolik je stack z Dark Harvestu. Stack Harvestu, tyjo. Pod 30 nebo no, 40? No, řekl bych, že to bude 30. Tak, jo, jako kdy se to dá, asi pod 40 podle mě. Jo, pro mě pod 40. Pod 50. Pod 50, ok, tak je to pod půlku životu. Pod 50. No tak a to se stakuje relativně dobře asi. Jo, tak s tím souhlasím. Je tam teda nějaký cooldown 45 vteřin, když teda nedáš kill. Takže já bych řekl, že Electrocute je lepší na linku. Dark Harvest je možná o něco málo lepší do těch fightů, ale podle mě musíš strašně smurfit, abys využil Dark Harvest. Nebo hrát hrdinu, jaké kartu, který ten Dark Harvest jako využije. Ale my to jdeme, nám se to tady možná zvrtne. No, fight na jedničce. Pantheon ten má point click z toho down od Shena. Výborný čtení tady tohle z toho pohybu od L9 Copycata, že si třeba nevzal Qčko hned na začátku a počkal si s tím, že teda vzal down na ten follow up. No a my se tady bavíme celou dobu o Fizzovi a Fizz umřel, aniž by se spavnul první buff nebo první vlna. A aniž by se staknul Dark Harvest a kill jde pro někoho jinýho než pro Mitchu, a to byl zrovna, dejme tomu, ten explozivní matchup, který se mohl nahnout ještě na jednu nebo na druhou stranu. No a když ten jako získá první kill, získá naprostou prioritu, co se týče té lenky, teďka Mitchu zkrátka může zapušovat načal Ečkem kvůli tomu levelu 1, ještě Ryokno našel docela slušný trade, ale pořád to vypadá, že Mitchu bude pušovat stejně jako Copycat na top lane na tahle dva, dvojka na botlane, Ashka a Pantheon už se pouští dopředu a co chce dělat s Cassiopeou na levelu 1 proti téhle dvojce? No, moje odpověď je, že asi nic, protože já si myslím, že proti tomu nejde nic dělat, ani po 6, ani po 8, ani po 9, ty nikdy, protože ono je to fakt strašně jednoduchý, W od Pantheona je point click stun,
to už vlastně v téhle hře tak nemá skoro žádný champion, pokud se nepletu, ale meč je v jedna Tritic Knightu. No, docela vyrocená situace, takže nevidět, že i když Myši sebral ten kill a dejme tomu byl na talence trošku dřív, tak pořád ta jedna V1, jeden auto, tak na jednu nebo na druhou stranu a už by jsme tady mohli mít první solo kill v téhle hře, no ale i když nepadl kill na midlane, tak když se podíváš na ty goldy, to už je 700 goldů s tím first bloodlem a hlavně ten CS lead, co podle mě se bude jenom zvětšovat a zvětšovat na botlane pro Better Top Lanera a pro Falconerio, ti už jdou recall po tom, co zapušovali v té třetí minutě, společně s Kanonvlou, dokonce double Doran's Blade, takže hele, botlinka stříbrníky to chce fakt hodně rozjet. No já jsem vědě, podle mě tohle dává smysl, možná bych místo boty na Pantheona tam poslal ten longsword, ale chápu, s Pantheonem většinou chceš být druhej jungler a začít traumovat. A to už taky nám Capra Falconeri ukazuje, už vlastně opouští svoji linku a běží po mapě. A já jsem viděl takovou krásnou montáž, jo, Pantheonovi, potom jsem si to sám zkusil, dal jsem, hele, first blood na botu na druhém levelu, ono to není s Pantheonem těžký, jo, jenom se to povídá, že máš dřív dvojku. A když dáš press D attack, tak jenom dáš W, Q, Ignite, dva autoataky a tvoje ADCčku tam pošle jeden autoatak a kdokoliv je mrtvej. Potom jsem šel do enemy jungle, tam jsem zabil junglera, pak jsem šel na mid, tam jsem zabil mid, řešel jsem na topa, ještě jsme zabili topaře, jo. Takže když nám tady Falconeri něco podobného předvede, tak bych se vůbec nezlobil, protože jasně, Pantheon na botu, ty názory se dost liší jako, dejte to pryč, to je za kravinu, tenhle champion, nemá být support, ale já si myslím, že je to právě docela dost kreativní a musíš tam něco vždycky vymyslet, takže co si ty myslíš tady o těchhle těch pikách, jako je třeba Cassiopeia botlane a Pantheon support? Cassiopeia botlane, to ještě si myslím, že jako má svoje slabiny a že ten champion zkrátka tam nějak patří, bacha, my či možná v problémech, Ryok Nour dokonce donutí flash note a tam klidně Ryok mohl jít do toho flashe, takže zatím midlane matcha vypadá, že Fizz téměř našel nějakou výhodu, ale ještě úplně to nepřeměnil v ten kill. A když se vrátím na tu botlane, tak fanoušek Pantheona zkrátka úplně nejsem. Ne, že by se mě ten pick nelíbil sám o sobě, ale spíš je mě líto těch marksmenů, co zkrátka potkají nepřátelského supporta a ten je naprosto zničí. Jedna v jedna, to se nemyslím, že je úplně fair, že by se to v té hře mělo dít. Zatím se Roy Voice nechal odkytat na to plane. Dobrý charm do tauntu. No, tohle je unlucky, když dostaneš charm, do toho hnedka přijde taunt. Možná, kdyby to tam ještě trefil tím kvéčkem předtím, přišel by tam ten větší damage, tak by to mohl být kill, ale spálený flash, scaly. To je úplně výborný, protože kdykoliv tam teď přijde Kekvin, jejda, to je Nick. Kdykoliv přijde Evelyn znovu, tak mají rozhodně kill. A jenom abych teda navázal na toho Pantheona, tak on má sice strašně silnou linku, ale zjistil jsem, že je tam takový menší problém, který se říká midgame, a každý třeba 5-0 na Pantheon, tak začne prostě potom midgame je indie, to je ale další all-in na midlane, tentokrát to Ryok Neurovi vyjde. Dobře, takže first blood se vzal Mitchy, ale Ryok Neur ukazuje, že Fizz zkrátka je něco, co on zvládá, že se to matchupu vyzná dobrý trade a jako nemá ještě svůj level 6 a pořád to early game poškození Fizz většinou samozřejmě, dejme tomu, on je dost často pekonají do těch control magů, protože jsou imobilní, ale ti ho třeba můžou potrestat ty první levely, ale s tím, že tohle je v podstatě mínimum matchup, tak ten Fizz má docela dost prostoru na to, aby využíval svoje dvojitý věčko, na to, aby hrál agresivně a nemusí, dejme tomu, být pořád zapušovaný a přesně těch silných tradeů Ryok Neur využívá, nevidět, že zkrátka jako to poškození zas tak moc nemá. Asi v tom základním kitu si myslím, že zkrátka Fizz má toho trošku víc. Ten Dark Harvest tomu samozřejmě trošku přidává. Blasting Wand, Amplifying Tome je první nákup pro Ryok Neura. Takže jsem zvědavý, co bude stavit jako první item z těchto dvou komponentů. No a Mitchy drží se, ale pořád by si měl do bacha, aby neumřel znovu a ty by si měl dělat Kasselho. Na flashování od Pantheona, tohle je ještě víc nepříjemný, ale nakonec Miasma. A jeden flash stačilo, aby se z tohohle z toho genku botlinka dostala, což teda pick up, protože vždycky, když na tebe flashne Pantheon a přijde tam Evelyn, tak jsi zpravidla mrtvej. Ale teď už má Mitchy svůj level 6 a já mám pocit, že pokud někdy jde zabít Eka, tak je to do levelu 6 a že potom se už má dispozice své účko, tak většina těch matchupů, tak Chrono Break prostě změní na druhou stranu.
že pokud ten matchup 50-50, tak potom, co má jako svůj chronobreak, tak už je to třeba 70. No, pokud se steal. Honzík jde pro steal, ale Honzík nakonec musí použít jenom svůj flash, tohle tomu úplně nevyšlo. No, ještě nějaký menší trade na topu, Rovi si budeme se stáhnout, protože Shadow to našel svůj cíl, Mitchi se boší do Honzíka, ten nemá svůj flash. No, Mitchi se tady určitě půjde pro jeden free killek, nakonec ale Honzík ještě s tím vláda ujet, my tady budeme pokračovat dál. Srdíčko od Evelyn, je potřeba, aby si Ryok Njour tady dal baka, tady ještě odklikuje do bezpečí a nakonec to opět nic není. Dva killy, potom jak oba týmy hrajou, je podle mě docela málo. Čekal bych, že na základě toho gameplaye, toho Pantheona, toho jak Evelyn hraje proaktivně, tak to už bude třeba taková ta high killovka s 20 killama, ale ono ne. Vždycky, ještě trefený účko. Trade ultimátek. Teď otázka pro koho. Je tenhle ten trade ultimátek lepší, protože Fizz, tak ten má 100 vteřin na svém účku, Evelyn 126, takže logicky je tam o půl minuty víc pro Evelyn. Ale Evelyn má teď třeba slabší gank, jasně, jenomže ona když přijde v invizu, třeba na botlane, tam přijde CC lock, tak ten kill stejně mají. Ale Fizzovi teď to účko může chybět, to je jedna V1 proti Mitchimu. Takže myslíš, že ten trade ultimátek byl lepší pro Evelyn nebo pro Fizze? Já bych řekl, že možná trochu pro Fizze, když se ztrácí ten potenciál na vejničky, ale když jsem mu v potaz, že kdyby Ryok Njour použil svoje Chum the Walters, tak tam vždycky přijde ten chrono break od Mitchio, tak bych řekl, že je to asi fajn, vzhledem k tomu, že on zkrátka tu rybu, když ho vidí na Mitchio, tak jenom trade účka, by udělal to stejný co jako proti Evelyn a tak aspoň trošku oslabil Kekinga za svou Evelyn, který už má dokončený Runic Echoes a zatím Pacov se docela drží, i přesto jakou velkou výhodu se vytvořila botlinka Better Top Laner společně s Falconerem a já jsem si myslel, že třeba Whoever Than Me bude prohrávat o 15, o 20 minionů, tak tohle Cassiopeia má týrku, v pohodě si stakuje, botlinka zatím ani jednou neumřela, Ryok Njour našel kill na midlane a Honzík sice upadává trošku co se týče farmy, ale to se dá očekávat, zase Johnny proti Evelyn a na top lane. Je to možná ten build, který ty chtěl vidět, protože nějaký to fyzický poškození je třeba Prezdietek společně s Manamune. To ne, většinou lidí staví Gunblade. Jo, prostě ono jdeš Gunblade, Rageblade na shore. Ale řekl, že Manamune je takový méně častý, ale pokud to mělo někdy přijít, tak je to tu hru. Já souhlasím, Dušina, tam bys neměl být úplně pod tlakem, není to, já nevím, Lucian na topu nejsi takový ty hrdinové, kteří tě budou perma zabíjet, 1v1. A teď mě vůbec žádnej nenapadá, že jo, klasicky, ale máme gank na midlane, Ryok Njour tady používá svůj skok dopředu, máš ty dispozici svůj flash, a výborný počkání s tím šarmem, tohle je kill pro... Dobře, tak kill pro Red Buff. Já jsem jenom čekal, komu to nakonec spadne, ale počkal jsem se, aby tam ta Castercrest nepřišla. Ale Honzí, který čeká na botu, výborný sidestep od Better Top Lanera. Já teda nevím, jestli to sidestepnul, nebo nebyl v range. Já si myslím, že nebyl v range, ale teď se nejsem úplně jistý, musel bych to vidět znovu. Honzík zkoušel čekat, docela se divím, že Pacov začali ten engage s Cassiopeou, protože řekl bych, že první, kdo půjde dopředu, by měla být ta Leona. A jakmile trefí Genevieve Blade, tak padne Solar Flare a Better Top Laner má sice cleanse, má flash, ale když tu v miasmu dobře načasuješ, tak Better Top Laner možná dá cleanse, ale chvilku se v té miasmě bude koupat, než z ní povíde a pak až může flashnout, ten grounded efekt docela nepříjemná věc. Honzík hodně trpělivý, stále čekal, ale vypadá to, že nic se nadělal, čeká trefný ten vbyl, jde se dopředu. Tady máme ten crowd control, Better Top Laner jde do flashe, nakonec ještě trefe účko od Leony, první kill, sebere Cassiopeia. A v tom případě bude obětována pro dobro svého marksmana, protože to bylo tam to tolik krvů, tak bylo zatím jeden kill, ale Mitchi, ten jde dál, Mitchi to chce ještě otočit pro prospěch svého týmu a tady je ta Aška, tady máme Arrow, Mitchi by tady chtěl pobrat killy, má pořád své účko k dispozici, to používá právě teď a Honzík zatím zvládá přežít na flashování od Leony. Better Top Laner ale měl teď trošku víc štěstí, protože nenaagroval tu red agro, my jdeme na chvilku sledovat top lane, kde Kayla se divenoučená na druhé straně mapy. Umírá Echo, umře teď i Aška, Better Top Laner kajtuje, no. Leonu. Kousíček. Malý kousek, tam podle mě mohli jít zkusit pro ten auto attack jít, protože to stejně nemohl přežít, ale... No, Evelyn, Falconery to slíznul. Dobře, Falconery ten to tady ještě dál potvrdil a pokud to doteď nebyl deathmatch,
tak momentálně už nestíhá ani spektátor directed kamera. No to určitě ne. Vzhledem k tomu, že bohužel tady nemáme naše observery, na který jsme zvyklí, tak to ty akce neuvidíme nějak separátně třeba v replay, ale tohle bylo hodně krvavý a bylo to na všech frontách. Jakože prvně se vydajvoval botlane, pak se na druhou stranu vydajvoval botlane, pak se hrál jeden skirmish na botu, když byli všichni mrtví, potom se divovala top lane a hned na to tam přiletěl Falconer a získal kill. Divočina úplně všude, kamera nám lítala nahoru dolů, doleva doprava. A i když v té early game bylo, dejme tomu, ta agrese byla, ty kly moc nepadaly, tak teďka ty kly konečně začaly padat, takže se nám trošku rozuzluje příběh té hry. Trade na mid lane, ale vypadá to, že Mitchy i dejme tomu přes neúplně čistý počáteční fáze hry, na flashování Pantora na v Cassiopeiu. No, Pantor tady flashne dopředu. Krásně. Dokonce použije krásně. Oh, hezká Petrifying Gaze. Blíž, Petrifying Gaze na koupení času, ale Falconery s tím jeho silnějším kvéčkem prostě dává fakt hodně poškození. A jo, mohl to zahrát jak dobře chceš, já jsem si myslel, že to bylo clean, tady Cassiopeia, ale těch hráčů, který mají prostě silnější panáčky, by bylo momentálně víc a Pantheon s Ashkou, to je ono. To je prostě ten důvod, že když dáš třeba dobrou Petrifying Gaze, použiješ dobrý cleanse, dobrý flash, tak pořád nemáš zajištěný to, že přežije a když tyhle summonery nemáš ani své účko, tak seš většinou mrtvý. No a hlavně kromě killů, tak nám tady neustále padají draci, možná trošku škoda pro stříbrníky, že to bude jenom Cloud Soul a ne, že by měli úplně nejslabší účka, takže s tím asi nebudou úplně třeba smutní, jako by byla jiná kompozice, protože v podstatě Arrow, Chrono Break, i samozřejmě Agonist Embrace a Stand United jsou docela velký cooldowny, kolem kterých určitě chcou hrát a zpravidla nebudou chtít se pouštět do nějakých fightů bez nich, takže asi Cloud Soul bude fajn pro ně, copycat, možná moc vytažený na top lane. Shen by se měl dávat bacha, dobrý taunt, aby odjel do bezpečí, ale Honzík, ten má svůj Glacial Prison, tahle z té Sejuany jen tak neutečeš. A když se na ten příběh té hry podíváš, tak počkej, Mitchy prvně se podívá na Honzíka, to by měl zvládnout zabít. Nechá ho dotíkat na Ignite a Mitchy si pro sebe bere třetí kill. Tak teď dokonce Kňour by tohle z toho. To nebyla moc velká rybička. Jo. To v skutku nebyla, dokonce i Falconer je tady vyžené NMFZ pod polovinu životu. No a Cassiopeia teda přefarmila až ko 17, okay. Let, takže taková ta menší fiestička na botu tak šla právě. Jde se na rojvoje, nevím, jestli se z toho dostane. No já si myslím, že ne, teď nemá flash, jasně je tam účko, ale tady je Falconery, tady nepřijde Charm, dokonce možná tohle nebyl úplně výborný timing od hráčů z první 545. Ale takže kdyby ta Kayla měla nastakovanou Manamune, tak to obehraje, protože tohle co si cíle nějaký úplně nepohlídali a zahráli to trošku tak jako, hele. Tohle se nepohlídal whoever. No, ale teďka je tady tak, asi opět docela v ohrožení, hele, ono to vypadalo dobře, protože Leona ta si šla hezky do flanku, ale jo, tady byl Mitchy a tenhle Echo už má proto bel, tenhle Echo má level 11, takže Mitchy. Ale, tu Tureta, Stand United na poslední chvíli, to je teda hraní na limity. To by ho nezabilo, podle mě, by muselo tak třeba 10 životů, hele, ale my jdeme dál divovat, Copycat musí přebrat agro, tak druhá Stand United tam už ale není. Hejda, hraní s agrem, kluci, to je něco, co je někdy takový docela nepříjemný, ještě tady přijde Kňour, možná si dáme tak pátý kolo tohle divování a uvidíme, jestli jenom půjdeme pro věž a ten gold lead se nám začíná docela dost zvětšovat, tady ještě přiletí jedna rybička, ale se moc nic nestane a vidím tady jeden velký problém a tím je ta Evelynn. Kekwing, ten bude mít tak strašně free hru a kamkoliv přijde, tak má kill. Že už je docela dost napřed a ono se to nezdá, ale Evelynn, která se dostane v early game o 1800 goldů dopředu, tak to může udělat fakt hodně. No, Evelynn bude obrovský problém a aspoň pokud se dostanu do nějakého fightu, tak tam bude Rojvoj se svou Divine Judgment, ale pokud nebude on poblíž, tak když se Kekwin dostane třeba na Cassiopeiu, tak to bude docela jednoduchý cíl. A plus je tam ta Stand United, ale zase ještě tak vemeš, tak vize, toho nebudeš zabít úplně nenuši, ale jako jednoduchý zabít je Rojvoj, který zůstal úplně sám na top lane, 4 hráči.
ze stříbrníku se tady podívají docela zle na tuhle Kayle, která nic nezvládne. A berou další kill, no a teďka už se nám ta hra docela nahoupla na jednu stranu, protože je to 5000 goldů pro stříbrníky v 17. minutě. 5000 goldů je pořád hodně, ale s tím scalingem, který tam podle mě je, tak se to pořád dá nějak otočit. A je tam Cloud Soula, takže jo, není tam žádný Ocean, není tam Inferno, takže nemáš takový ten pressure na sobě. A tu Cloud Soulu je nepříjemný pustit, ale když ji pustíš, tak pořád nemáš prohranou hru. Je potřeba to trochu stabilizovat, pobrat ty shutdowny, a ono když sebereš shutdowny a vyhraješ fight, tak třeba ten gold jsou 2000. Do toho sebereš barona, a to je 1500, že jo, 300 pro každýho, a máš úplně srovnáno, takže třeba jedna chybička od stříbrníků, barona na Ashura, a hra bude pořád srovnaná. Je ale potřeba se do téhle situace dostat, nějak se dofarmit, protože ty farmy, takže zase takovej problém nejsou, krom teda midu, ale odchycený Honzík. No to je sežuáne, to chvilku bude trvat, než ho zabiju, takže možná by tady mohli Pacov přemýšlet o tom, že to otočí, trefná ryba. No, Pacov to otáčí, Falconery má obrovský problém, tohle bude kill. Donate, no tej nejspíš nebude, počkej, Miči, tohle se otáčí pomocí svýho účka. Je tady na Royvoj. Falconery tohle ještě zvládne snipenout a Royvoj. Je možná tady naportil pro svůj tým, ale není úplně tam, kde by podle mě být chtěl. Tady výborná Petrifying Gaze, problém je, že je tam Stand United. Better to Planer, tady může být lepší topář, ale to, možná ne Marksman. Dneska Divine Judgment. Domů nevyšel a ta Divine Judgment tady ještě může něco málo otočit. Problém je, že otáčet Pantheona je strašně těžký a Kekwing. Tady se bere další hromadu killů, Mitch je unstoppable. Sakra, tohle bylo tak dlouhý, zase strašně krvavý. A vzhledem tomu, že jsme měli trošku pomalejší early game, tak teď 25 killů za 20 minut hry, si myslím, že je výborná porce zábavy. Třetí drak se právě teď spawnuje, to už je soul point, ale jenom takový, tě poprosím o takový review, kdo sakra tu situaci vůbec vyhrál. Tohle, řekl, že asi víc killů tam nakonec pobrali stříbrníky, Ryok Njord, ten najde Kekwina. No, ale ten to zvládne otočit. No jo, to je ta Evelyn, 160 milionů, 650 goldový shutdown právě na junglerovi červeného týmu a tohle je Evelyn, kterou zkrátka nechceš poktat solo queue. To je taková ta, která se na tebe zle podívá, ani nemusí proknout ten charm a dá ti zkrátka vypínačku. Kekwing je už o 1700 bohatší než nejbohatší hráč modrýho týmu, kterým je rozvoj. A to nepočítám toho Eka, který je ještě víc bohatší než Evelyn. A Eko a Evelyn, který mají nejvíc goldů a samozřejmě i killů ve hře, tak jsou fakt problém a je potřeba zainvestovat do nějakých těch Magic Resistů. Tam fakt vidíme jenom na Sejuani botičky, ale nikde jinde, což možná je menší chybička. Radši bych tam viděl nějaký ty magic resisty, protože Aška, jasně, s Pantheonem dávají hodně damage, ale to, co dělá Echo s Evelyn, kdy tam Rabadon z Deadcap, Kekwing má tak milion AP, podle mě 484, a to je fakt hodně, jakože Kekwing zabije úplně kohokoliv. No, on si zkoušel tak na top lane, ale trefená Glacial Prison, a je tady dokonce Falconery a Mitchy v zádech. No, tohle je Mitchy s Falconerym, hele. Point click stun na rozvoje, ten ani nestěne kliknout na své účko. Důvod je, že mu ještě chyběl asi půl vteřiny cooldown a teď má problémy Honzík. Tady se čeká jenom na cooldowny, ten stun tady. Dobrej stun, krásná solar flare. Tohle je shutdown, protože je? Ještě nestíhá. To jsou tři killy. Kliknout své účko, sleduj tu Cassiopeu, tato tady pokajtila pro triple kill. A kvadra killu z toho nebude, bude z toho double kill pro Kekwinga. Ale tohle byly ty shutdowny a byla to první chyba, která tady přichází od stříbrníků. Bylo to hlavně tím, že Mitchy nestihl použít své účko. Copycat, ten měl svůj Stand United a dostali se do takové pozice, ve které úplně být nechtěli. A Mitchy, ten má svůj Magi, takže tam ztratil pár stacků. Je to něco, jsou to 3 killy za 2 dokonce, jsou to ty shutdowny, takže... Jak říká náš kolega, it's something. A Pacov tady aspoň něco sebrali. Jo, aspoň něco a my jsme to viděli už, dejme tomu v té early game a v té mid game, že určitě stříbrníky hrajou samozřejmě asi celkově můžeme říct líp, asi hlavně individuálně, ale hlavně dělají chyby. A
pár těch chyb tam přišlo a to je něco, co oni by se měli hlídat, protože pořád samozřejmě vedou velmi slušný množství goldů, ale jo, jo, hele, dej jeden triple kill Cassiopeii, aby to příště nebyla Quadra, pak už se potýkáš s 8-5 Cassiopeiou a to asi úplně nechceš tím, že Miasma, která přijde pod Pantheona, pod Eka, počená, to může být hodně silný, tady měl obrovský štěstí Ryognour, že ten to Qčko od Kekvina mu nezrušilo recall a nakonec se tady vydá do báze, nějaký dejme tomu, tatík Riot stojí za ním, protože tam fakt byly mile vteřiny, aby ten recall byl zrušený. No jsme zpátky na mapě, třetí drak, to už si stříbrníky získali před třemi minutkama, za 2,5 minutky tam bude další. A Skalcovolo, hele, Koken se nabídne jednu rybičku, jedno sushi na večeři a připisuje si už 7. kill. Tohle bylo úplně jednoduchý, jakože tohle bylo úplně zadarmo a tohle je síla Evelyn, které úplně nechceš facecheckovat. Dívím se, že dokonce Honzík třeba nemá sweeper, že tam jsou pořád ty refiable potiony. Kde jsou sakra control vardy, hoši? Teď hrajete proti Evelyn, hrajete proti Ekoven, jsou dva asasíni. A ten vision control je třeba podle mě jeden z důvodů, proč právě stříbrníky tolik utíkají. Vardy jsou všude úplně. Jo. Stačí se podívat na tu mapu, horní strana jungle je ta spodní. Ale víš, co můžeš udělat? Celek vard. Ty můžeš dokonce ukázat na stream, když si dáš, jak máš Foco War dole, tak dej all day red, to a můžu, pak dej blue. Tak se krásně podíváme. Jo, tady. Jsme jako viděli tu vizi. Red, red krásně vidíš, jo. A blue, pár vardiček, ale... Ale nestačí to. Nestačí to, pár vardiček, kdybych tam byl víc, tak třeba najde Pacov nějaký dobrý odchyt a dejme tomu zkusí přečíslit stříbrníky, ale dokud tam ty vardy úplně nebudou, zkrátka stříbrníky budou tlačit. Teďka Shen, který bude pušat top lane, až když tím zlepšuje bot lane, myslím si, že úplně ideální lane setup, protože spíš bys chtěl mít asi tu ašku na mid lane, protože better top laner úplně nechce potkat Ryognoura, i když má dva itemy, tak pořád Fist of Malich Bane tě dokáže vypnout, takže řekl bych, že ne úplně ideální lane setup, ale 10 000 goldů napřed znamená, že dejme tomu si můžeš dovolit dělat ne úplně optimální play a kolikrát ti stejně vyjdou. Další ještě výhoda, kterou bych třeba viděl, pokud teď nevydajujeme Sejuani, abych to vůbec mohl říct, ale my nedajujeme Sejuani, Michi tady má problém s ten United. Je použitá, ale on říkde dál, tady je i rozvoj. Michi umírá. Michi skáče dopředu, ale Michi umírá, tohle je dobrý, tohle jsou tři velký účka spálený. Jak už Air a už ten United, tak i ten Chrono Break, cenu jednoho kilu je potřeba ubránit better top lane, já tady ale poměrně dost dlouho. A dobrý, tohle byl výborný kill, nejspíš tam přijde i Soula, ale co je právě výhoda, třeba na té vizi, tak je ten úplně nesmyslný item. A tým je Amberglaive, jakože sorry, ale ten item je nejvíc giga broken ve hře. Na Pantheon, který je nejvíc giga broken support, tak z toho itemu snad úplně profituje nejvíc. Jo, Amberglaive docela parádička, jde se do čtvrtýho draka, ale Pacov to chcou fightit. Hele, on tý tam skočil dost brzo, Falconery, ten tady najde hnedka jednoho hráče, ale najde taky svoji smrt. Oni to zvládají, sleduj Honzíka, sleduj tu Cassiopeiu, double kill, bere Ryognour a whoever than me, teď ještě kajte toho Drakea a Evelyn se zatím zvládá. Tak se ho zvládne to Honzík. Honzík by to nezvládl. Ale je tam drak, je tam ten drak. Ale padá drak, tam by najednutí Soule a padají, tam další killy a teď už je to Kayla, která má dosakovanou Muramanu, má tam Phantom Den třeba ve chvíli, co dodělá Infinity Edge, což bude ještě třeba těch 8 minutek trvat, tak tam začne být reálná hrozba. A Kekwing, ten by chtěl najít kill. A je škoda, podle mě, že whoever than me prvně nezabil Kekwinga. Protože kdyby mu sebrali staky na Magi a sebral pro sebe litr, tak si dovolím říct, že jakoby mají teď možná navrh. Ale pořád ten gold lead 10 litrů, a to je strašně moc. Jakože ten gold lead se pořád prohlubuje, i když třeba Paco vyhrávají nějaký killy. Nějaký ty fighty se. No, a tak jedna z těch věcí, o které jsme se bavili, která tady úplně nepřišla pro stříbrníky, je ta itemizace do Magic Resistu. Jiný Magic Resist item, nebo jsou tam dva Magic Resist itemy, což jsou ty Merkurky na Falconerem, na Pantheonovi, a pak Adaptive Helma pro Copycata, ale jinak tam Magic Resist není, takže teďka úplně nemusí Pacov trápit, že mají většinu magického poškození. A pochválím itemizaci Honzíka, protože on staví Abyssal masku pro tým kompozici, která dává primárně magické poškození, takže docela dost boostne ten damage, co rozdávají jeho spoluhráči, takže za mě je sympatická volba.
na právě Sejuani do jungle. Je ten, který pomůže DPS jak Cassiopeii, tak i třeba Fizzovi a i Tekkeile trošku, protože nějaký magický poškození tam stále bude. No jo, Roy začíná sílit. 6-6-0 Ryo, Knyor, Voidstaff, Lichbane, to taky stačí na to, aby někoho vypl, když ho najde s dobrou ultimátkou. Cyberníky pořád budou tlačit, ale měli by dávat pozor a měli by se to příště nastat líp. Tohle bylo hodně nepřipravený a bylo to zkrátka trošku odfláklý. Bylo to hodně odfláklý, oni prostě šli lidem a řekli si, jo, to nějak bude fungovat. No, heleme se, když si ten play nepřipravíš nejlíp, tak kolikrát tě ani tak velká výhoda na goldy nezachrání. To kurné, no. A já bych třeba nechtěl říkat, že on si hraje nějak špatně, že je to rozdíl hlavně v jungli, ale možná je to tím, že hraje Sejuani, že to není třeba úplně ten tradiční draft a myslím si, že je na základě těch picků, který mají, tak stříbrníky vyhrávají, protože mají tam, ale no, Knyor, když stěne odskočit, tak by to mohlo obehrát, protože na něho kickwick nějak ne, dobře, nemohl by to obehrát, beru zpátky. 25 staků. A spálí kučko, to je mrtvej rojvoj. Tohle je mrtvej rojvoj. Bolo už by mělo stačit, ty detimery jsou dost velký, 50 vteřin na killu, která má sice 3 itemy, ale 40 vteřin nic neudělá, takže to by měly být minimálně 2 inhibitory, řekl bych, že Copycat ještě veme vlnu na mid lane, když teda Weverden mít zvládá kýrovat dost obstojně, tak Kickwing ten teď bere, ten bot lane inhibitor, je potřeba si počkat na ty dvě další vlny a 10 vteřin na Knyora, 20 vteřin na Rojvoje, jenomže midlane věž teď padne. Tam už bude padat ten inhibitor Honzi, který ještě v problémech, bacha, na tohle co si musíš dávat pozor, hlavně když enemy team tlačí na tvojí bázi. A netrefený Sharmat, jedno spálený účko od Michiho, včetně jeho summonerů, tohle je dobrý, ale není tam Petrifying Gaze, už jenom Leona může pohrozit se svojí Solar Flare, třetí inhibitor právě teď padá. A dostat se ze 3 inhibitorovýho deficitu je prostě extrémně těžký. Tady ještě Kickwing, může své účko. Tým se může jenom stáhnout, vzít Barona Nashora, dotáhnout tam ty miniony a už ukončit hru. No, přichází tam pingy na Barona Nashora, což by měl objektiv, který se teď stříbrníky získají úplně zadarmo a ještě to prodlouží tu výhodu, co aktuálně mají. Reset, pak můžou bojovat o Cloud Soulu, tentokrát se trošku líp připravit tu situaci kolem toho draka. Mít tam čas vytvořit se vezi a v tu chvilku nemůžou Pacov odejít z báze a kdyby náhodou z té báze odešli, tak nejspíš někoho face checknout, třeba tu Evelyn, která ti vymeže, tak za čtvrt, za půl vteřiny ani stejně než jednou mrknout a může se smlsnout ať už na té rybičce a nebo klidně na Cassiopeii anebo na Rojvojovi, takže tohle by mělo být jednoduchý Baron společně se Soulou a pak už by stříbrníky měli tu hru doklepat a měli ukončit, protože ta výhoda je fakt obrovská, určitě to nechcou nějak zbytečně dál prodlužovat, protože Kayla dokáže divy a i když třeba zbytek Rojovýho týmu není na tom úplně nejlíp, třeba Onzik nebo Ryo Knyor, tak hele, Kayla a Cassiopeia, to je dost strašidelný duo, který prostě jakmile se dostaneme do 35. 40. minuty, tak tíhle šampioni se klidně počítají za dva a to poškození se dokáže rozdat do fightu. Je kolikrát neskutečný, takže na to je potřeba si pořád dávat bacha. Cassiopeia má tam svoji zonu, takže může něco málo vyblokovat a to by mohl být nějaký klíč k malému úspěchu. Problém je pořád ta Evelyn, která ještě ani jednou neumřela. A očíhá. Já nevím, co poradit. To bylo jedno koječko. Poradit, protože rozvoj má problémy. Tower defense. Jo, mě se třeba z toho v Tower Defenseu klasicky bugnul spektátor moc. Až tak moc těch minionů, tak tady ještě jdou stříbrníky do diveu, dobrá divanča, až mě kupuješ je trošku času, kopit ten může jako nejspíš další falconary, musí flashovat, používá svůj ignite, teď se už připoje better top laner, hromada autoataku, co rozdává, Mitch ten tam lítal někde kolem toho Nexusu, v nepřátelských řadách. A teď s tím padne i ten Nexus, zatímco Honzovi se bugl Spectator mod, protože těch minionů bylo zkrátka trošku moc špagety kód a od Riot klienti to nikdy nezvládají. A my tady za sebou máme první hru, Gymnázium Pacov proti SPŠUL, RSL a Stříbrníky. Jasnej, dejme tomu vítěz Stříbrníky, bylo tam pár chybiček, řekl bych, že Pacov, dejme tomu, bojovali docela údatně, ale zkrátka Echo a Evelyn byly trošku příliš. Ale byl jsem docela překvapený, myslím si, že Pacov i přesto, že ten draft
nevypadal až tak moc dobře, tak pořád zvládli něco najít na té mapě, ale zkrátka to nebylo ani zdaleka dost. Jo, já jsem sice neviděl ten poslední fight, protože mě to vždycky hodí nějaký connection failed a tomu už moc dobře ví, už se mi to stalo i minule, naštěstí teda teď jenom na konci zápasu a tomu v play by play je prostě dost dobrý na to, aby jeden fight určitě zvládl. Samozřejmě. A upřímně na tom posledním fightu vůbec nezáleželo. Jakože mít dole 3 inhibitory, mít tam třeba 8 až 12 těch super creepů. Soula, Baron. Soulu s Baronem Nashorem. To by tam stačí jenom jako stát, jo. A nic a tancovat. A ta hra se prostě ukončí sama. Minioni to vyhrajou za tebe, no. No, takhle to prostě funguje a to byl příběh celé té hry. Evelyn, Pantheon, bych řekl, že byly ti hlavní dva, který tady dělali ten velký difference a taky samozřejmě Echo, Shen a Skat, to jsou takový ti hrdinové a celkově ty kombinace těch hrdinů, tak sedí do toho jednoho playstylu, který je prostě teď meta. Který je silný, který prostě vychází a funguje. Je to tak? Takže možná trošku škoda hrát do toho nějakou Sejuani scalou, který jsou trošku pomalejší. A co když ten Fizz, tak byl komfort, tak taky úplně nevyšel. A řekl bych, že prostě ten tým tak byl právě, stříbrníky tak byli, minimálně o jednu třídu lepší. A o to šlo, ale Pasov bych řekl, že se nemají za co stydět. A pokud potrénujou a vychytají třeba nějaký ty 2-3 chybky, tak ty samozřejmě ty větší, jo, ne takový to, že se jednou uklikneš na lence, takový ty makrochyby a třeba trochu vylepší ten draft, tak si myslím, že by klidně v těch playoffs mohli být docela silným oponentem. Mm-hmm. Tak docela tady zajímavou hru jsme tady měli jako první duel a nakonec stříbrníky to zvládli, dotáhli to až k Nexusu s hromadou Minionů neboli Vinionů. Za chvilku dáme si kratičkou pauzičku, 5-10 minutek a pomalu ale jistě by měli už jít kluci, studenti do draftu té druhé hry, Gymnázium SOS a VOS, nový Bydžov proti SOS a SOU Nymburk, takže nikam neodcházejte, zkoušte se pro něco dobrýho k jídlu a my tady za chvilku budeme zpátky s druhou a poslední hrou dnešního večera.